Poradím ti, jak si zajistit praxi nebo zahraniční výjezdy. Prezradím ti tipy, které kolují mezi námi studentami. Poradím ti, který z volitelných předmětů je tu pro tebe. Nevíš, jaké předměty si vybrat a jak se stavět rozvrh? Poradím ti. Zapojím tě do studentského života na ŠAPŠ. Zajímá tě, kde je studijní, knihovna nebo kantýna? Vezmu tě tam. Chceš získat stipendium? Řeknu ti, jak na to.